Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Dneska začnu točit Minecraft sérii. Budu rád, kdybyste zanechali like a odběr pro více takovýchhle videí. Tak už se objevujem na světě a dneska bych se chtěl natěžit dřevo, získat nějaké nástroje, kámen a zkusit si ten iron, jestli jsem to stihl. Tady v téhle sérii mám plánu dělat mnoho věcí, mnoho staveb a pak zabít hlavně Ender Draga. A konečně jsem si vykraftil pickaxe a jdu těžit to. Jdu zpátky nahoru, tohle by mohlo stačit. Tak takhle si vykraftíme lopatu, sakaru a pickaxe kamení a jdem těžit nějaký to železo. A počká, ještě předtím si zabijeme slepice pro jídlo. Takže, když už jsem natěžil to dřevo, tak půjdeme skvělku zařadu, ještě tady sežil kuře. A v nich počkáme, se vypeče. To by stačilo a jdem dolů. Zkusíme najít nějakou kývku, ale tady vypadá, že není. Tak jdu někam dál. Nebo kašlu na to, jdu asi branch mine, nebo... No. Tam jsem tady ještě to umřu, protože to mám špatně. Inventáře prostě tak. Asi natěžím jaký ty bloky, protože tady ještě umřu na skeletony. Bylo by možná lepší, kdyby jsem hrál bez Fulbrightu, aby to bylo těžší, ale už se ho nechám, už se to nechci to nastavovat. Je to úplně zaplněný štěrkem celý. Asi půjdu za chvilku zpátky nahoru, protože mi dochází hunger. A železo už jsme nějak získali. Takže jdem zpátky nahoru. I když nemáme dostatečně železa, ale tak... No i když, možná nejdeme ještě nahoru. Ještě to tady projdeme. Nebyl jsem tady už, já tady jsem byl. To ještě to těžím, když už jsem tady. Koukám, že tady popadalo už ze stromu úplně všechno, co jsem tu těžil. A tam je sugarcane, to by se hodilo. Tak ten vezmu potom. Tam jsou ovce a tady prasata, tak to nejdřív na prasata, pak na ovce. Když by bylo lepší jít na to naopak, tak zabiju jedno prasato a jdu na ovce, protože ty potřebuju na postel.
jsou skvělí. A já vezmu ty prasata. Teda prasata. Ovce. Jsem to chtěl. Jo, tu postel. Tady si vezmeme ty svý dvě pece, co jsem si omylem vykraftil. Neužijem toho. Tak, už mám všechno vypečeno, teď si stížím postel, beru crafting a jdu najít nějakou malou bejsku, kde jsem se mohl bavitla. Sice mám takovou malou ironu, ale co to? Jde to taky? Tak, nejde tak. Co to tam bylo? Nevím. Tu teď. Kdyby se mi to celkem líbilo, ale to je to neúrodný. To je jedno, je to jen pro začátek. Tady jsou jen takovou menší akáciovou platformu. To jsem přesně nechtěl. Tak. Já mám to fakt malý. Na rychlovku. Takže to nebude ani pěkný, ale to je jedno nějak. Je to jenom na začátek, ne? Jsem tady nechal levitující stromy. Tak, bejska by mohla být prozatím hotová spíš. No. Co to tam zase bylo? Zase jsem něco viděl. Ježíš, já už vím, proč jsem to viděl. Já když tam totiž shift, tak mám to legální, že ty můžeš nastavit na fedru, že vidíš takhle ty name tagy, že jo. A já jsem podle mě viděl někde ve vodě prostě. No, třeba takhle. Už vím proč. Jsem si myslel, že tady je něco. Že tady něco na mě útočí, nějaký, že... nevím. Je to taková hodně na nic bejska, ale já to potom vylepším. Takový hodně divný. Ale je to, nějak to stačí. Natěžím ještě dřevo. Tady dám nějaký ty zbytečnosti. Saplingy spíš a bone meal a arrow.
tam dám prostě něco. Co teď potřebovat nebudu a prostě pro krávu. Tam, co tam je? Tam přečtu vůbec. Sedlo nebo co je armidy? Co to je? Nevíte, co to je? Někdo? Ty se ani nepamatuju, že to přidali. Není to něco o takových těch ježkách? Jo, to je ono! Už vím, co to je. Co se stane, když to zapiju? Možná jakou to bude vadit, ale... Aha, to je úplně zbytečný, to jsem nevěděl ani, že přidali. Jsem taky dlouho nehrál Survival, ty ani nepamatuju. Jsem naposledy hrál tak Survival v 1.18. A to je jedno, to je na dlouho tady vysvětlovat. Jsem si zničil to, nevadí, ještě tady zapiju jedno prasa. Můj dům nevypadá jak dům, ale spíš jak nějaká věc. To jsem mohl ještě dělat. Můžu dělat další postel k ničemu. Mohl bych dělat dveře třeba. Ježiši, stop. Můj dům je pěkně nechutnej, zatím. To nějak tak nevadí, protože to časem vylepším. No a ještě jsem mohl dělat ty schody, ať se dostanu. Pojď sem nahoru, když tu nic není. Proč mi přijde, že to mám křivý? Raz, dva, no jasně, ježiš, já to udělám ještě křivý. A mě zajímá jak? Já už to vidím. Takhle by to mělo být rovně, jestli se nemýlím. To je jedno, to bude takhle, já nevím ani, proč jsem tam dával ty schody. Bude zbytečný a úplně hnusný. A to je jedno, to udělám takhle. No zbytek nemám kostky, no tak to je jedno. Nechám takhle. Tak mám provizorní spíš, no, něco. Tak tohle to bylo pro video všechno, děkuji, že jste se zadívali do konce, můžete mě podpořit lajkem a odběrem. Jestli víte nějaký tipy, tak mi napište do komentu, tak zatím čau.